rád přivítal nás v kanceláři White & Case. Naším cílem pro pořádání těchto vernisáží a výstav je seznámit vlastně naše spolupracovníky, klienty s tím, co se děje v moderním českém výtvarném umění a dát jim možnost poznávat české výtvarné umění. Jak vnímáte to spojení našich kanceláří s výtvarným uměním? Tak já takovou musím říct iniciativu vítám, protože přeci jenom neustále se svými věcmi pohybuju v galeriích, v prostředí, které je dané a ta struktura těch lidí je víceméně pořád jako totožná. Takže vítám, když jako můžu se svými obrazy se dostat někam jinam. Myslím, že kanceláře, v tomto případě White & Case, jsou jako k tomu skvěle způsobené a myslím si, že tam je taková synergie, že já jsem rád, že ty obrazy nejsou pouze v ateliéru, dostanou se do jiného prostředí, kam chodí jako jiní lidé, kteří třeba do galerii až tak nechodí. A jako pro mě je to i zajímavé, že si ověřím, že ty jako věci fungují i v jiném prostoru. A myslíte, že se v takovém prostoru dá to výtvarné umění vynímat nebo konzumovat? Třeba no, určitě. V případě samozřejmě. Stresu nebo časového presu? Myslím si, že naopak, že to je i jakýsi, dává to odstup, dává to uklidnění. Myslím si, že moje obrazy zrovna působí tak, jako mám takovou zkušenost, co mi říkají diváci, že na ně působí uklidňujícím dojmem, takže v tomto si myslím, že to je jako ideální, že než aby tady byla čistá stěna nebo nějaké kalendáře, tak vlastně to umění si myslím, že dodá ještě jako další level, který třeba těm klientům může umožnit jako v tu stresující chvilku se uvolnit, získat nějaký odstup, zamyslet se nad něčím. Pro díla, která zde prezentujete, je typické zobrazení postav v každodenních činnostech a dalo by se říct všedních situacích. Jak vlastně své motivy vybíráte? Tak v podstatě si své motivy vybírám, je tam několik fází. Většinou, jak už jsem zmínil, tak vycházím z fotografie, fotím si většinou ve městech nebo někdy v přírodě. Tady je třeba mořský námět, ale ta fotka dneska umožňuje, že člověk si jako fotí více motivů, více obrazů a poté doma samozřejmě počítači si je vybírám. Nicméně důležitý je tam ten odstup, že někdy mě nějaký motiv zaujme třeba již během měsíce nebo 14 dnů týdne, nebo už na ně myslím vlastně v průběhu, kdy jsem si ho vyfotil. Ale někdy se těmi fotky probírám zpětně po roce, po dvou letech a takhle mě tam nějaká jiná scenérie, kterou třeba jsem jako v první chvíli si nevšiml. Takže jakoby těch způsobů, jak si vybírám, je hodně. A na závěr bych se ještě zeptala, kteří ze současných umělců vás oslovují a které nacházíte inspirující? Tak těch umělců je jako velké množství. Asi se to zúžím čistě na malbu, protože jsem malíř a ta malba mě přeci jenom nejvíce zajímá, tak jmenuji třeba německého malíře Neuraucha nebo anglického Petra Daiga. Oba jsou prostě pro mě fascinující osobnosti. Přiřadil bych se je k sobě jako takové dva pandány figurativní malby. Oba se zaobírají i jakoby velkými, velkoformátovými obrazy. Zmíním ještě to Gerharda Richtera, to je opravdu světová veličina, potom Eric Fischel, což je americký figurativní malíř v Čechách, není až tolik známý, ale já ho mám jako velmi rád. A z poslední doby mám rád Wilhelma Sasnala, což je polský malíř. Mého věku je asi o 3-4 roky starší a pracuje vlastně, je to pracuje jako
s obrazem jako velmi realistickou cestou, někdy naopak i konceptuální, někdy abstraktní, ale je to pro mě důkaz toho, že vlastně umělec z východní Evropy se dneska může dostat do světového kontextu. A pro mě, ten je pro mě jako zajímavý. Tak to je dobrá zpráva. Já děkuji, že jste si našel čas. Hodně zdaru na další tvorbě. Děkuji.